Proroku, hádej, povídej. Do čí vrazí teď, a? Tak dost. Přestaňte s tím. Zaveďte ho před radu. Pojď. Starší lidu, velekněží a zákonníci se shromáždili, aby Ježíše vyslechli. Řekni nám, ty jsi ten Mesiáš? Když vám to řeknu, neuvěříte mi. Položím-li otázku já vám, neodpovíte mi. Od této chvíle bude syn člověka sedět po boží pravici. Jsi tedy syn boží? Sami říkáte, že jsem. Cože? Jaký boží syn? Nesmysl, rouhal se. Kdo mu dává právo takhle mluvit? Vy ne. My všichni jsme dobře slyšeli, co řekl. Je vinen, určitě. Určitě je vinen. Právně. Odveďme ho k Pilátu. Ano, správně, kryč s ním. Pilát se s ním poradí.